Dobrý? Nebo ještě jí mám tam Baru? No, my je dáme na betonek, víš, my je tam zavřeme. Oni si budou moci jít ven a ona tam nebude moci. Ale měli by je tam přenést. Nejradši bych je tam přenesla večer. No? No, teďka, jak jsi v ní lehla. Kde jsou další koťátka? Baru?